tady má město největší počet sociálních bytů. Přemýšlíme si ne všechny. Nachází se tady tuším nějakých 50-60 bytů. Je to, říká se tomu baráku Kachlák, kdo by nevěděl. Tento objekt v Borku postavila při svém takzvaném dočasném pobytu sovětská armáda. Aby vyhovoval našim normám, musel být potom v 90. letech upraven a zateplen. Po povodních v roce 1997 byla v lokalitě postavena ještě další budova, takzvaná Podkova, se 14 byty a pavlačemi. Do ní se tehdy nastěhovali obyvatelé vyplavených dřevěných baráků, které hyzdily lokalitu v Benátkách. I díky tomu zde pak vznikla největší vyloučená lokalita v Pardubickém kraji. Velmi dobrou práci zde odvádí nezisková organizace Naděje, která na různých úrovních pomáhá sociálně slabším a významně se tady podílí na tom, že je v Borku klidněji. Naděje zde má terénní pracoviště a také nízkoprahové centrum, které bylo vybudováno v zadní části objektu kotelny. Aktuálně je v rámci Kachláku také vyčleněno 6 bytů pro ukrajinské uprchlíky. Právě jsou plně obsazeny. Kotelna, z který se vytápí, ta je doplněna o kogenerační jednotku, která je právě vedle, která teda je plynová kogenerační jednotka, vyrábí z plynu elektricky, rozbíhá celý motor, ten vyrábí elektrický proud. Městská společnost Teza má zde na sídlišti v Borku jednu ze svých blokových kotelen, která vytápí téměř celé sídliště. Jedná se o výrobu tepla a teplé vody v plynových kotlích. Od roku 2021 byla ve spolupráci se společností ČES Energo v rámci této kotelny realizována a uvedena do provozu kogenerační jednotka o výkonu 200 kW, která vyrábí elektrický proud a jejím vedlejším produktem je odpadní teplo, které je využíváno k vytápění. Se již o čtvrtou kogenerační jednotku v České Třebové v kotelnách Tezy. Další kogenerace se připravuje k montáži v krytém plaveckém bazénu. Kogenerační jednotky vlastní a provozuje ČES Energo, společnost Teza pak pronajímá prostor a vykupuje od nich cenově výhodné teplo. Využívání kogeneračních jednotek je tedy výhodné pro snížení ceny tepla. Na energocentra, zálohovaný jazyk, právě funguje.